a bylo odstartováno. Do čtvrtého dostihu tedy odstartovala čtveřice koní Megan de Bar, Isclose Summer a Eisenherz. První živý plot Eisenherz a de Bar, Isclose. De Bar, Isclose jako první s těsným náskokem před Eisenherz a dále Summer na třetí pozici, na čtvrtém místě krátce po startu a po absolvování prvního živého plotu Megan. Druhý živý plot Eisenherz, The Bar is Closed, Summer, Megan. V podstatě uvidíme koně překonávat živé ploty na tom vnitřním oválu, který v podstatě ohraničuje steeplechase dráhu. Eisenherz s žokem Janem Faltejskem a The Bar is Closed s žokem Lukášem Matuským. Obou strany živý plot a tam měl problémy. Jan Faltejsek v sedle Eisenherz propadá se na poslední pozici. Honza Faltejsek upozornil na tuto chybu svého svěřence. The Bar is Closed, Megan Summer, Eisenherz. Živý plot, následovat bude tribunní skok. Koně tedy se představují před tribunami. The Bar is Closed, Megan, Summer a Eisenherz, čtveřice účastníků čtvrtého dostihu. Ceny daňové kanceláře inženýra Tomáše Goláně, tribunní skok. The Bar is Closed s Lukášem Matuským bez problémů, za ním Megan. Eisenherz se v tuto chvíli posouvá před Summera na třetí místo, Summer tedy odsunut na čtvrtou pozici. Jezdci opět točí na levou ruku do oblouku. Živý plot Megan, The Bar is Closed, Megan ale v tuto chvíli v méně výhodné vnější stopě. The Bar is Closed, Megan hlava na první pozici. Za nimi potom Eisenherz a třetí Summer. Megan, reprezentantka stáje Lokotrans Slovakia s Martinem Cagáněm a The Bar is Closed ze stáje Hospůdka Malá Hradčany s Lukášem Matuským. To je vedoucí dvojice, následuje Eisenherz ze stáje Moudrý s Janem Faltejskem a teď se těsně před toto koně dostal Summer z stáje Malá Morávka s žákyní Terezou Polesnou. Tak koně po druhé překonávají živé ploty na protilehlé části závodiště. Tak. Megan, The Bar is Closed, Eisenherz a Summer. Živý plot opět před tribunami. Tam malinko na skoku bočil Summer, který je v tuto chvíli na poslední pozici. The Bar is Closed a Megan stále v popředí. Eisenherz se v tuto chvíli přiblížil k druhé pozici, tribunní skok po druhé v tomto dostihu a Summer v tuto chvíli ztrácí více délek na vedoucí trojici, kterou vede The Bar is Closed s Lukášem Matuským, Megan s Martinem Cagáněm a Eisenherz s Janem Faltejskem na druhé, třetí pozici. Koně jsou v závěrečném okruhu. Mají před sebou ještě čtyři překážky. Dva živé ploty na protilehlé straně. The Bar is Closed, Megan, Eisenherz a Summer. The Bar is Closed má náskok zhruba dvou délek. Megan na druhé pozici s náskokem jedné délky, Eisenherz třetí. S větší ztrátou potom na čtvrté pozici Summer. Poslední překážka na protilehlé části. Následovat bude ještě živý plot v oblouku a proutěná překážka v cílové rovince. The Bar is Closed stále na prvním místě. Eisenherz se posunul v tuto chvíli na druhé místo pod Janem Faltejskem. Třetí Megan, předposlední překážka. The Bar is Closed a Honza Faltejsek Eisenherz se posouvá do vnitřní stopy. Bude se snažit podjet vedoucího koně a v tuto chvíli se mu to daří. The Bar is Closed a Eisenherz točí jako první do prostoru cílové rovinky. Poslední stovky metrů Eisenherz s Janem Faltejskem a The Bar is Closed s Lukášem Matuským. Poslední proutěná překážka, 200 metrů do cíle. Eisenherz málem udělal chybičku, ale v tuto chvíli The Bar is Closed se snaží ještě zautočit v cílové rovince. Bude to Eisenherz nebo The Bar is Closed? Kdo zvítězí v dnešním čtvrtém dostihu? Vypadá to, že Eisenherz nakonec první o zhruba dvě délky před The Bar is Closed. Megan a v
tuto chvíli cílem probíhá Summer.